Tam mě vlastně došlo, že jak ryby mají vodu, tak my máme příběh. Že jak oni mají takovýto neviditelný, do čeho se narodili, tak my máme ty příběhy, do kterých jsme se narodili, které nám vysvětlují, kdo jsme, co je smysl našeho života, jak funguje svět, jestli jsme si všichni rovní. To jsou příběhy, které se předávají z generace na generaci, kterými vlastně nespochybňujeme, protože jsme se do nich narodili. A svým způsobem ty příběhy, a to je, to je podstatný, když to mě úplně nervuje ten čas tady, uh, tak příběhy jsou magnety, který nás přitáhnou dohromady, pokud věříme ve stejný, anebo nás rozdělí, pokud v to nevěříme. Hrozně hezký byl COVID, tam si myslím, že jsme si to mohli uvědomit. Roušky nebo neroušky? Očkovat nebo neočkovat? Lockdown nebo na lockdown? Vzpomínáte na to? Zažili jste to? Bylo všude, si myslím, jak strašně nás to spojilo, ty, co jsme věřili v tu stejnou věc, a jak strašně nás to rozdělilo, pokud jsme to viděli jinak. Všichni jsme o tom věděli, velký kulový, <laughs> to bylo tam nejzajímavější, ale vlastně ty příběhy způsobily to, že tam byla obrovská vlna spolupráce a obrovská vlna nenávisti. Fascinující na těch příbězích je, že vůbec nemusí být pravdiví, aby měli tu magnetickou funkci. A naopak historie ukazuje, že čím víc smyšlený jsou, tím více je tam toho magnetismu. To je, to je vlastně jako neuvěřitelný. A tu moc těch příběhů vidíte úplně nejlíp, mám pocit, na těch meta příbězích, typu e, velký náboženství, křesťanský příběh, islámský příběh. E, povídali jsme si dneska e, o evangelíci katolíci, e, kolikrát vlastně se podařilo rozmíchat nesváry mezi těma dvěma táborama, kde ten příběh je trošku jiný kapitalismus, fašismus vlastně, to jsou všechno smyšlené příběhy, které způsobějí to, že často až miliardy lidí dokážou spolupracovat na bázi toho, že věří v ten příběh. Tohle žádný jiný druh nedokáže spolupracovat s tolika příslušníkama svého druhu bez toho, že bychom se znali. A je to taky důvod pro to, jak se stalo to, že vlastně bezvýznamný živočich někde z prostředka potravinové pyramidy, kde nás vlastně žrali ty větší zvířata, my jsme, my jsme sbírali kořínky a lovili ty menší, tak jak se stalo to, že jsme se vyhoupli vlastně do šéfovské pozice a začali ovládat planetu? Až vlastně z destrukce především díky tomu, co se stalo před těma 65 tisíci lety, kdy naše předci rozvinuli schopnost vyprávět příběhy, příběhům naslouchat a příběhům věřit a kolem příběhů se srocovat. Rozumíte mi trošku? Mně tohle přijde úplně jako, jako, život měnící, když si tohle člověk uvědomí, že, že když si to vemete teďka na příkladu tý, Ukrajiny, konflikt na Ukrajině, jestli se někdo díváte na ruský zprávy, tak slyšíte úplně jiný příběh, než slyšíte na Ukrajině nebo u nás. Nebo já nevím, na Slovensku možná už příběh je taky teďka jiný. Ale, ale vlastně jsou tam úplně jiný příběhy. Když vidíte konflikt v Gaze, tak když slyšíte izraelský příběh a český, který je identický vlastně, ten český je izraelský na druhou, a pak slyšíte ten příběh třeba ze zemí globálního jihu, třeba z Jižní Afriky, jak známo, tak je úplně jiný. A co si říkáte do prvě, co to je? Jo. Jak to, že se mydlej? A tam je jenom vlastně víra v jiný příběh. Pro mě fascinující.